Ahoj, dneska bych udělal rád takovou rychlou rekapitulaci toho, co je Red Dead Redemption 2 vlastně za hru a pro všechny PC hráče, co hru očekávají shrnout, co od ní můžou přesně čekat, vzhledem k tomu, že žádný díl doteď na PC nevyšel. Algernone, není náhodou Red Dead Redemption jen GTAčko na divokém západě? No, ano i ne. Jasně, že se zrovna ode mě nedočkáte jednoduché odpovědi. Pojďme si to teda shrnout. Pokud čekáte od Red Dead Redemption 2 detailní, krásný a různorodý svět, tak je to přesně to, co dostanete. Naopak, pokud čekáte mapu zahlcenou vedlejšími aktivitami a otazničky, tak jste na omylu. Ne, že by tu žádné vedlejší aktivity ani mise nebyly, jen jich je docela pomálu oproti třeba Zaklínačovi nebo Assassin's Creed hrám. Samozřejmě tím zase nechci říct, že by herní svět byl prázdný a nic se tu nedělo. Právě naopak. Ale všechno jsou to takové náhodné příběhy, co se vám stanou během hraní. Jedete přes hory, kde jste ulovili perfektního jelena a najednou vidíte, jak postarší lovec na něco číhá. Když najednou vyběhne medvěd a sežere ho. Naštěstí jste lepší lovec, tak medvěda zabijete. Ale jelikož máte na koni už jelena, nemáte kam vzácnou medvědí kůži odložit. Ale v tu chvíli si zase všimnete koně po nešťastném lovci, který tu zbyl. A tak to naložíte na něj a necháte jet vašeho koně za vámi. Po cestě vás přepadnou banditi a přijdete o tuto kořist. A tak dále, a tak dále. Spoustu takových věcí se vám bude dít velmi často, jenom při projížďkách po světě. Pokud od herního světa Red Dead čekáte dalšího Zaklínače, asi budete zklamaní, ale pokud se těšíte na podobnou zkušenost, jakou jsem vám popsal, tak je to určitě hra pro vás. Celkově je hra mnohem realističtější než GTA, už jen skrze survival prvky, kvůli kterým se musíte o svou postavu aspoň trochu starat a krmit ji, sem tam umít, aby aspoň trošku vypadala. Příběh se taky drží mnohem víc při zemi a je mnohem víc lidský a nejvíce sází na postavy a hlavního hrdinu. Pokud vám přijde zajímavý, komornější příběh jednoho prostého muže uprostřed gengu s nějakýma loupežema po cestě a to vše na divokém západě, tak si příběh i přes pomalejší tempo strašně užijete. Jestli ale naopak čekáte zběsilou jízdu plnou divokých přestřelek a věčné akce a rychle valící se příběh jako třeba v Call of Juarez, tak se dost možná spálíte. Zní pro vás lákavé projíždění detailní přírodou, stopování a lovení zvířat? Tak se tady jen tak nudit nebudete. Pokud vám ale nepřijde atmosféra a tématika divokého západu, ani lov zvěře, různé survival prvky, pomalejší tempo příběhu nebo živý otevřený svět, který vám tvoří samostatné příběhy jako nic extrémně zajímavého, tak bych si asi dvakrát rozmyslel, jestli hru koupit a radši bych si nejdříve zahrál někde u kamaráda a zkoušel si ji. Pokud máte rádi nový a inovativní gameplay, tak by se v tomto ohledu na hru taky moc netěšil. Jasně, všechny mechaniky jsou naprosto skvěle zpracované, o tom žádná, ale jinak docela dost standardní a ani mise nejsou kolikrát bůh ví jak nápadité. Většina nejzapamatovatelnějších misí se točí okolo vlaku. Ovšem, pokud vám otevřený svět ani standardní gameplay nevadí a k tomu máte rádi ve hrách i velmi kvalitně napsané postavy a dobré vyprávění velmi nadprůměrného příběhu, plus se rádi žijete s hlavní postavou, která je dle mého jedna z těch nejlepších postav všech dob, tak se nemáte o čem rozmýšlet a běžte do toho. Red Dead Redemption 2 je hra, kterou by si podle mě měl každý vášnivý singleplayer hráč zahrát. Pokud vám ale popis hry nepřišel tak moc zajímavý, tak bych se asi dvakrát rozmyslel u koupy této hry. Moc vám děkuji za sledování lidi, koukněte na můj Instagram, dávám tam své názory na filmy, knihy, komiksy a seriály, co zrovna sleduju nebo čtu. Nezapomeňte dát videu like nebo dislike a taky odběr. Hrozně velkou radost mi uděláte, když video nasdílíte nebo ho pošlete kamarádům, který si myslíte, že to bude zajímat. Budu se na vás těšit u dalšího videa.